lidi na mě tupě zírá po trezor. Výroční ceny spolu letos protančíme. Tak si radši zamluvte před vaší barevnou, nebo zelenou, nebo modrou, nebo jakou máte televizi. První řadu. Katapultujte se do výšin blaženosti. Zkuste si i vy dnes večer po událostech takto povyskočit radostí při sledování výročních filmových cen Český lev. BAC, Bachler Art Company a Česká televize, tvůrčí skupina Richarda Metka, vás zvou ke sledování přímého přenosu vyhlášení výročních filmových cen Český lev. Šťastný a veselý. Malou vteřinku, prosím tě. Peťo, dělej. Obsazeno. Jak dlouho ještě? Dlouho. Dámy a pánové, pan Jaroslav Dušek. Všechno v pořádku, za chvíli to začne, nebojte se. Tak, já se velice omlouvám za malé nedopatření. V úvodu plamen byl trochu větší, než se čekalo, ale rychlá paruka všechno vyřešila. Dámy a pánové, pan Martin Zbrožek. Dobrý večer. Dobrý večer. Dámy a pánové, i vy, televizní diváci, dámy a pánové, dovolte, abychom zahájili osmý ročník předávání výročních filmových cen. Dovolte, abychom osmý ročník zahájili. České filmové a televizní akademie. Akademie. Cen, které nesou příznačný název Český lev. Cen, které nesou. Tímto považujeme osmý ročník za zahájený. Děkujeme za vaše mohutné potlesky již v úvodu přenosu. Děkujeme už v úvodu. Pokud by se někdo zajímal o otázku, proč je zde pan Martin Zbrožek, pak vysvětlím, že je mým tlumočníkem. Pokud bych něco neřekl zcela zřetelně, neřekl. On to zopakuje neřekl. A vylepší. Neřekl. Dámy a pánové, dámy, dovolte, abych v úvodu tohoto přenosu pozdravil velečestné hosty zde v sále. A pánové, V první řadě sedící první dámu České republiky, paní Dagmar Havlovou. Dobrý večer. Dobrý večer. To je ona. Sedí v první řadě a poznáte ji podle tmavých šatů. Podle nezbytné šály již rozpoznáváme ministra kultury pana Pavla Dostála. Dobrý večer. Pavla Dostála. Ne, Pavel Dostál, pardon. Pavel Dostál, ministr kultury, první pád, Pavel Dostál, druhý pád, Pavla Dostála. Koho co, čtvrtý pád, Pavla Dostála, to je stejný jako druhý, to tady nebudeme teďka opakovat, to je zbytečné. Tady není žádná lekce českého jazyka, tady je vážná akce, ceremoniál, Český lev, předávání, cen, lev. Ceníme zuby? A cen. Ne. Samozřejmě, že v sále je ještě mnoho velice důrazných, výrazných a důležitých hostů.
Odpusťte, kdybych měl všechny vyjmenovat, tak vlastně celý ten přímý přenos vyplníme tím, že budeme říkat jenom vaše jména. Začínáme vyjmenovávat. První řada. Použijeme jenom vyjmenovaná jména. Ano. Vyňatá. Ta už jsme použili. Takže. A ostatní si domyslíte sami podle pohledů. Vy doma u svých obrazovek jistě poznáte, které tváře vidíte. A ti, kteří jsou zde, ti se znají. Ti. Není žádným tajemstvím, že k takovýmto akcím jsou potřeba peníze. Není velkým tajemstvím, že se občas takovýmto akcím věnují významné firmy. No a proto dovolte, abych v úvodu tohoto přenosu... pozval na jeviště zástupce generálního partnera Českého lva, generálního ředitele firmy Contactel, pana Michala Čupu. Dobrý večer. Dobrý večer. Krásně to říkáte na mikrofon. Dopředu hezky dobrý večer. Dobrý večer. My vás vytrénujeme, nebojte se. Čekal jsem na překlad ještě. Překlad. Dobrý večer. Tak, zdá se, že pozdrav máme za sebou. A teď tedy se zeptám záludnou otázku. Proč vaše firma podporuje Českého lva? To je skutečně záludná otázka. Já se pokusím vymyslet nějaké rozumné odpovědi. Především si myslím, že Český lev je vysoce prestižní soutěží a Contactel tudíž rád podporuje ty subjekty, které požívají prestiže. To je jedna věc. Za druhé, filmové umění v České republice bojuje s dominancí zahraničních producentů. Contactel musí bojovat s dominancí domácího telekomunikačního obra. A nás těší podporovat slabší, nebo ty papírově slabší, a těšíme se z úspěchu české filmové tvorby. Takže si myslíme, že každý český film, který vznikne, je dobrý, a pokud vznikne dobrý film, tak je to vynikající pro nás všechny. Pane Čupo, a to jste mi odpoledne na zkoušce říkal, že máte trému a strach? Vy mluvíte jako kniha, jste to vůbec vy? Já to ani nemusím překládat. Rozumíme si. Bravo. Já jsem si pouze uvědomil, že mě to čeká na jednu minutu. Vy to máte na jednu hodinu a to je pocit, který mě vysloveně hřeje. Kdybych to měl na jednu hodinu, to bych se nasmál. Já to mám na dvě. Ha, ha. Takže má někdo otázku na pana Čupu? Protože pan Čupa navázal vynikající Contactel tady s diváky. Tam vzadu se někdo hlásí? Ne, tam někdo pouze omdlívá. Pane Čupo, já myslím, že na úvod to stačí a my si vás sem pozveme ještě v závěru programu. Souhlasíte? Ano, samozřejmě, děkuju a zlomte vás. Děkujeme. Žádné opičky, žádné skopičiny. Poprosím pana Martina Zbroška, aby připravil v zákulisí k předání prvního Českého lva, kterých máme v zákulisí připraveno celkem 14. Poprosím dnes k tomu pana předání. Pana Zbroška, to jako mě. Vážení přátelé, a jo? Už je tady. Jedna, dvě. Je zde Honza D. Jedna, dvě. Honza D. Jedna, dvě. Honza D. Dobrý večer. Dobrý večer. Honza je tady mezi námi. Přátelé, toto je pravý český lev. Toto je český lev, kterého se pokusí dnes někdo předat. A kdo jiný může předávat prvního českého lva, než sám nejvyšší arbitr kultury v České republice? Ano, pan ministr Pavel Dostál. Pojďte, pane ministře. Pojďte. Pojďte opatrně. Opatrně, nebojte se.
Honzo, je to v klidu? Pomalu, velice pomalu, opatrné pohyby. Vítejte, pane ministře. Já to všechno Lvovi budu překládat. Všimli jste si, jak pan ministr lehce skoprnil tváří v tvář státnímu znaku? Ne. Pane ministře, cítíte to, že Pavel Dostál je vysazený na šáli a už se snažil jí Lvovi odepnout? Tak to ne, pane ministře, to je šála, kterou ten lev má prostě od přírody přirostlou. Ta vaše nebude, to bychom ho museli... My jsme s tím počítali a nechali jsme mu jí přirůst. Já jsem v sobotu před týdnem vystupoval v cirkuse s lev Hartem. Lev Hart, to je lev Honza. Ten Hart byl tvrdší. Ano. Rozumím. No, potřebovali bychom zde také nějaké desky, ve kterých bychom se dočetli, kdo je tím prvním obdařencem. A já se vás, ještě předtím jsem se vás chtěl zeptat. Pane ministře, je pravda, proslýchá se, že někteří členové kabinetu začínají být nespokojeni s označením ministr, že je tam to mini. A že prý se iniciuje návrh na funkci ministr, maxistr. Slyšel jsem o velice střízlivém návrhu str a prý jeden člen kabinetu navrhl strýc rezortu. Je to pravda? Strýc rezortu, to je možno, abych viděl, o kterém, ale... Já nemohu jmenovat samozřejmě v tomto přímém přenosu. Já jsem myslel, že vy to jméno řeknete toho kolegy. Ne, já... Vy nemáte rád českou vládu, jak vidím. Českou vládu já miluji. Já jsem český lev. To je snad jasné. Nemohu vám potvrdit ani vyvrátit vaše zprávy o tom, že nejsme spokojeni s tím, že jsme ministři a že chceme být maxistři. Nebo midi. Midi? Midistr. Midi? No střední, jde mezi maxi a mezi mini je midi. Ne midi. Mě strašně těší, že jste si sem troufl vyjít. A co říkáte Lvovi? On je docela opravdu příjemný. Já nevím jenom, jak ho budu předávat, pane. No a to ještě nevíme komu. Takže tady v deskách máme, komu teďka předáme tohoto lva. Kdo si ho odsud odnese domů, to jsem zvědavý. Je to za cena za dlouhodobý umělecký přínos českému filmu. Já jsem udělal suk. Udělal jste suk? Kde? Já jsem se zasukoval. Už je to dobré. Takže... Teď zlomyslně komu dáme tohoto lva. Jejda! Tak to nevíme, jestli tady je. To bude radosti. Českého lva v kategorii dlouholetý umělecký přínos získává Věra Chytilová. Bravo! Támhle je. Paní Věro, pojďte. Ano, Martin Zbrožek vhodně odvádil Lvovu pozornost, aby si tolik nevšímal samotné laureátky. Byla by to věčná škoda, paní Věro, kdyby si lev odnesl vás namísto toho, abyste si vyodnesla toho lva. Nyní vám pan ministr Pavel Dostál předá dotyčného lva. Pane ministře, pojďte zkusíme to s tím skleněným. Ne, vy jste do toho tak hr. Nechte to zvíře, člověče. Já jsem netušil, že Pavel Dostal. Já to nemohu vidět. Nezvedne. Tak zkuste tady skleněného, křišťálového. Jo, tak to jo. Symbolicky, pozor. Symbolicky se vší vážností, paní Věro, já gratuluju. Děkuji. Vůbec jsem to nečekal, že zrovna vy. Já taky ne. Děkuji, já bych se jenom chtěla zeptat,
Jestli to mám za všechny filmy. Podívejte se, paní Věro, v tomhle akademii není zase tak puntičkářská. Ono to ani tak není za ty filmy, jako za ten dlouholetý přínos. Pardon, to znamená, že už žádnou cenu nedostanu. Dostanete. Kdy? Nebojte se, zdá se, že Český lev nás opouští. Já, Český lev, děkujeme Honzovi. Jedna, dvě, Honza jde. Jedna, dvě, Honza jde. Jedna, dvě, Honza jde. Tak, to byl krásný, statečný okamžik. Paní Věro, řekněte to, co potřebujete. Samozřejmě já teď nepotřebuji říkat vůbec nic, já jenom jsem chtěla říct, že jsem šťastná, že jsem konečně taky už mám toho Českého lva, protože ten mi strašně chyběl. No a už je tady. Ale myslela jsem, že dostanu toho živého, prostě ho poslal pryč. Ne, ten už jede do Troje. Jo? Aha. Tak děkuju. To bude překvapení. Děkuju. Tak jo, gratuluju. A já děkuju panu ministru Pavlu Dostálovi a gratulujeme paní Věře Chytilové. A téměř celá Lucerna vstává a všichni líbají Věru Chytilovou. Akce se vymkla všem z rukou. Lidé se vrhají na Věru jako na nebohou kořist a všichni jí gratulují. Zdeněk Svěrák jí líbá. Gratulujeme, Věro. Gratulujeme. Všichni by jí chtěli toho lva snad i sebrat. Jan Svěrák gratuluje a všichni ostatní. Přátelé, posaďte se, budete během tohoto přenosu vstávat ještě mnohokrát. Abychom vůbec věděli, o čem mluvíme, abychom vůbec věděli, o čem se vlastně budeme v následujících téměř dvou hodinách bavit, podíváme se, jaké filmy v minulém roce v České republice vznikly. Prosím, rekapitulaci. Rekapitulace českých a koprodukčních filmů za rok 2000. První loňskou premiérou byla komorní komedie Vladimíra Drehy Početí mého mladšího bratra. Hrdinkou dramatu Milana Cízlara Pramen života je dívka zatažená do nacistického rasového programu. Oblíbené hrdiny pohádky Princezna Zemlejna oživil režisér Zdeněk Troška v jejím druhém dílu. Intimní komedii o podstatných a nepodstatných věcech Ene Bene debutovala režisérka Alice Nellis. Pásmo Mrtvý les a jiný bullshit připomíná spolupráci autorského dua Pavel Marek a Roman Včelák. Pohádkově dobrodružný příběh Král sokolů rozšířil v loni filmografii Václava Vorlíčka. Tragikomedie Jana Hřebejka Musíme si pomáhat je příběhem lidských hrdinů i zbabělců. Stylizovaná mozaika Davida Ondříčka Samotáři vypráví o hledání vlastní podoby štěstí. Šest mladých českých a slovenských tvůrců představuje komponované pásmo Šest statečných. Rodinnou komedii Hurá na medvěda natočila v Německu žijící herečka a režisérka Dana Vávrová. Úvahou na téma viny a trestu je zpráva o putování studentů Petra a Jakuba Drahomíry Vihanové. Odvrácenou tvář socialismu zachycuje tragikomedie režiséra Laca Halamy Tábor padlých žen. Úspěšně se vrátil na výsluní diváckého zájmu komedii Cesta z města režisér Tomáš Vorel. Snímek debutující Andreji Sedláčkové Oběti a vrazi je psychologickou studií incestního vztahu. Zaběhané formální šablony zlomil smíchovskou romancí Anděl Exit režisér Vladimír Michálek. Povídkový příběh tří režisérů Začátek světa provází hrdiny zlomovými životními okamžiky. Verše z poetické sbírky Karla Jaromíra Erbena Kytice přebásnil do filmu F.A. Brabec. Ale filmy, vážení přátelé, to není jenom umění. To je často tvrdý a nemilosrdný biznis. Často nám velice záleží na diváckém ohlase. A mnohdy divácká úspěšnost jednotlivých děl
zaručí anebo zhatí další práci toho, kterého režiséra, scénáristy, producenta. Proto dalším lvem, kterého udělíme, je lev nejúspěšnějšímu diváckému filmu. Podíváme se, kterých 5 filmů si v minulém roce stálo nejlépe. V kategorii divácky nejúspěšnější český film je následující pořadí. Návštěvnost v 10 týdnech od premiéry vynesla i v zahraničí úspěšnému snímku Musíme si pomáhat 5. místo. 4. skončila komedie režiséra Davida Ondříčka Samotáři, která si rychle získala punc kultovního snímku. Pomyslný bronzový stupínek patří Tomáši Vodlovi a jeho komedii Cesta z města o procitnutí jednoho intelektuála. Těsně pod vrcholem zůstala obrazová báseň režiséra a kameramana F.A. Vrabce na vybrané motivy z Erbenovy Kytice. A kdo stane na samotném vrcholu? To nám sdělí herec, moravský bohatýr, který dobyl Prahu, aniž by ji zpustošil. Miroslav Donutil. Jirko, nazdar. Dobrý večer. Dobrý večer. Mirku, já ti to nastavím úplně perfektně. Já ti děkuji. Mirku, ty předáváš tuto kategorii proto, že jsi divácky strašně oblíbený herec. Máš velké množství příznivců, dokazují to některé ankety. Tobě bylo nedávno 50 let, jsem se dočetl. Je to pravda? Je to pravda. Dobře, já, že nevypadáš úplně, tak jenom se ujišťuji. Děkuji. Mirku, ty jsi ve svém životě dosáhl již téměř všeho, co si člověk přeje. A máš ještě nějaké přání na ten zbytek života? Přání mám hodně, nevím, jak dlouho ten zbytek bude trvat, protože když člověk vstupuje po 50 do druhé kratší poloviny svého života, tak už si moc vymýšlet nemůže. Ale mám radost ze 3 věcí. Za prvé z té, že mohu pogratulovat Věře k tomu ocenění, které právě převzala. To je velkou radostí pro mě. Druhou radost, že jsem potkal lva v zákulisí. A třetí obrovskou radost mám z toho, co tady do této chvíle zatím bylo k vidění, a to jste vy dva chlapci. Moc to je. Mirku! Děkujeme. Děkujeme. A teď si to ještě přizdobil ty. Já ti děkuju. A jsme tu tři. A je to opravdové trio. Já poprosím, možná přeci jen, my bychom se teďka mohli povídat asi dlouho. Ale sejdeme se po přenosu. Řekni nám, Mirku, kdo je ten divácky nejúspěšnější film, který to může být v 10 týdnech od premiéry, který český film nazbíral nejvíce diváků, protože od letošního roku soutěží pouze české filmy. A můžu vám říci, že tento film, který vyhrál, by tak jako tak porazil i ty zahraniční. Tak já to přečtu. Českého lva v kategorii divácky nejúspěšnější film získává film Princezna Zemlejna 2. Dvě. Princezna Zemlejna. Prosíme distributora na jeviště a nejenom distributora, zveme i producenta a režiséra filmu. Vítejte. A už jsou zde všichni tři pánové. Dobrý večer. Tak teď, kterému z těch tří, Jardo, poraď toho lva předat? Mně. Ano, dobře. Je vidět, že je tam jistá chamtivost a... Tak. Tři lvy. Jak se to rozpočítal? Podívejte se, jak člověk, který dostane alespoň toho jednoho, už chce tři. Jak se to rychle zmnožuje. Já to vyřeším, takže dám lva doprostřed. Zdeňku, gratuluju. Děkuju. Zdeněk Troška. Taky gratulujeme. Máte chuť? Můžu? To je bezvadný, konečně si můžu popovídat s váma, přátelé. Pane, vážení a milí přátelé a diváci, hlavně doma u televizoru. Já bych chtěl říct jednu věc, to je velice prosté. Každý filmař, každý z nás tady, když točí film, tak si určitě přeje, aby měl co nejvíc diváků. Jinak to nemá smysl. A kdo tvrdí opak, tak lže. Tady si můžeme mezi sebou rozdávat 1000 cen. Kdo tvrdí opak? No někdo, kdo tvrdí opak. Aha, ale jsou i tací. Tací? Ano, tací, i také.
A já chci říct, že můžeme si tady předat 1000 cen, ale pokud divák na ten film nepřijde, přátelé, tak to nemá vůbec žádnou cenu. Tuhle tu cenu budu trochu ostřejší, trošku. Tuhle tu cenu, přátelé, jsem nedostal od členů Akademie filmové, ani kritiků a jim podobných, ale od vás, přátelé a milí diváci. No to je ta divácká cena to, právě. Ano, přátelé, a je to tak, já to řeknu ještě jinak. Počkejte, vy jste to Zdeňku možná nepochopil, to je přímo taková cena. Ano, ano. To my jsme se vám nesnažili namluvit, že no, vám to dala Akademie. No by byste mě ani nedali. No my to rozhodně ne, já také nejsem žádný akademik, já bych nemohl. Dobře, já chci říct jenom jednu věc, přátelé, že... Jenom jednu? Jednu, no. Já bych mohl mluvit dlouho, ale já mám jenom jednu věc. Já chci říct jednu tohleto, že film Princezna Zemlejna... Dvě? Dvě, ano. Se stal divácky nejúspěšnějším filmem, jak jste řekl. No, to a to je znamená, bystrý člověk. To znamená... Ne, moment, to by se mohlo napsat i jinak. Že česká pohádka, český film, porazil všechny americké a hollywoodské velkofilmy. No tak to je. Ano. A Oscarové snímky. A i vás, pane Bruce Willis, jste tady. Sorry. Sorry. Počkejte, vy máte nějaké halucinace. Ne, ne, já jsem... Ne. Pozor. To je Zdeněk Srstka. Jsem... Ne. To je Zdeněk Srstka. Ne. Dendu já znám velice dobře. Dendu já znám velice dobře. Ale přečetl jsem si... v dnešním tisku, že tady se možná objeví i Bruce Willis. No jo, možná. No, tak jestli je tady, já ho tady nepoznám, takhle on je zamaskovaný, tak mu to taky také říkám. Vy nepoznáte Bruce Willisa? Tady mezi těmi lidmi rozhodně ne. Zdeňku, zdá se, že už to stačí, nezlobte se. Už vám asi to... Děkujeme a gratulujeme. Já děkuju. Přátelé, já chci poděkovat všem, kteří mají rádi a fandí českýmu filmu. Děkuju. Děkujem, chlapci, gratulace od srdce. A my děkujeme Mirkovi Donutilovi, gratulujeme oceněným a postoupíme opět dál. Tak máme za sebou první horké chvíle, první udělené lvy a odlehčíme si tyto okamžiky, jak se tak říkává, kulturní vložkou. Já pozvu na pódium pěvce Hudebního divadla v Karlíně, pana Romana Škodu, který s ohledem na sponzora tohoto pořadu vystupuje pod pseudonymem Roman Renault. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Romane, dobrý večer. Roman si, aby nás oblažil, připravil několik nádherných tónů z významné české skladby. Co to bude, Romane? Pokusím se naťuknout duet z Prodané nevěsty Jeníka a Kecala Znám jednu dívku. To je nějaká operetní hantýrka. Znám jednu dívku, ta má dukáty, zná jednu dívku, ta má dukáty. Dvě krávy má, hezké teláto, huska chen dostat nějaké zláto, kus pole má novou almaru a novou almaru, kus pole má novou almaru. No to by bylo něco, kus daru, no to by bylo něco. To by bylo něco, kus daru. Děkujeme. Bravo, děkujeme. Slyšeli jste naťuknutý duet z Prodané nevěsty. Děkujeme. Roman Renault Škoda, jak jsem řekl, přednesl naťuknutý duet. Teď už přecházíme k profesním kategoriím. Hned první kategorie přináší problém a otázku, kolik by vlastně těch českých lvů se mělo předávat. Protože první kategorie za nejlepší výtvarný počin v sobě obnáší architekty, kostýmní návrháře, výtvarníky, ty všechny v jednom. A mohli bychom začít tu nekonečnou diskusi, jestli by každý z nich neměl dostat toho svého lva. Nedostane. Je tu jedna kategorie a my se podíváme, kdo je v ní nominován. V
kategorii nejlepší výtvarný počin byli nominováni tito umělci. Režisér Vladimír Michálek a kameraman Martin Štrba za výtvarné stvárnění filmu Anděl Exit. Kostýmní výtvarnice Jaroslava Pecharová za návrhy kostýmů pro film Kytice. A David Saudek a Milan Popelka za architektonické pojetí filmu Kytice. A tuto cenu přichází předat režisér záhadného italského jména Cabani. Je to Michal a Šimon Cabani. Dobrý večer, Michale. Šimone, nazdár. Na ruku. Jsou to bratři Cabani. Já jsem řekl to Cabani, protože když jsme spolu točili film Don Joe, tak jsme nosili na tričkách nápis Cabani, protože oni dva to režírovali. A právě se mě někdo ptal, kdo je to ten Cabani. Tak proto jsem si dovolil a vysvětlil již jednou použitý žert, čímž jsem naprosto to zretardoval. Tak, chlapci, snad je to hloupé ptát se na to, proč ti roste ruka z břicha, ale působí to tak podivně, že se na to musím, Michale, zeptat. To není břicho mluvec, ale břicho ručec. Je to banální, je to sport. Počkej, já jsem se řekl, že tohle. No. Je to banální, je to otázka sportu. Mhm. Takže tu možnost má každý. Já to přeložím. No a Šimon zdá se nesportuje. Je to banální. No. Já sportuji, možná se mě více štěstí, možná v tom pohybu jsem o něco šikovnější, proto jsem taky zde, abych držel desky a bratr, protože je chytřejší, tak to přečte. Aha, proto vy vlastně vždy působíte ve dvou. Bratr je vaše levá ruka. Naopak, Šimon je pravou rukou bratrovou dnes večer. Přátelé, neprotahujme to, pojďme přečíst, kdo je tím laureátem. Šimon rozváže a rozevře a Michal profesionálně na mikrofon samozřejmě. Pro jistotu, tak českého lva v kategorii nejlepší výtvarný počin získávají Vladimír Michálek a Martin Štrba za film Anděl Exit. Anděl Exit, Vladimír Michálek, to Štrba. Pojďte, chlapci. Nazdar, Vladimíre. Blahopřeju. Blahopřejeme. Pojďte, chlapi. Teď právě dochází k tomu předání toho lva. Teď! Teď! A ty desky jim dej taky. A to aspoň tak, aby se mohli třeba... Vladimír Michálek již drží svého lva. Vladimíre, máš chuť něco říct? No já musím... Pojď, musíš blízko na mikrofon hlavně. No ne, tak kdyby to bylo k ničemu ten lev, tak aspoň, že to dává odvahu jako všem na další pokusy a ty pokusy nám umožnil jak Grant, tak velkorysost Jardy Boučka a velkorysost UPP. Tak díky a všem kamarádům kolem. Tak děkujeme. Martin taky. A Martin chce něco říct? Ne, podržte si lva. Je lehčí, v letošním roce je to nový lev, neváží ani 3 kilogramy a je možný s ním dobře kynout. Pokyňte tady fotografům, oni tady syčí na vás jako hadi. Odvahu, odvahu, chlapče. Já bych som chcel poděkovat českým, co se za něj zasloužili, co to nestojá. Trebárs Malíř junior taky. Díky. Tak děkujeme bratrům Cabanům a gratulujeme oceněným. Co by bylo platné, sebekrásnější výtvarné pojetí, kdyby před kamerou nestáli vynikající herci? V další kategorii jsou nominováni. Nominace na cenu za nejlepší mužský herecký výkon ve vedlejší roli získali tito herci. Jaroslav Dušek za roli kolaboranta pro Hasky v tragikomedii Musíme si pomáhat. Ničemu nevěřím. Všechno je jim záminkou, třeba i to, že se nějaká česká žena začne učit v
francouzsky dřív, než umí pořádně německy. Tak to snad. Neber to dalekou vám. Je důležité cvičit taky miminku. Němci čtou v obličeji, oni jsou vynikající typologové. Musíš denně cvičit takový bezúhonný, loajální výraz. Jiří Macháček za postavu náruživého kuřáka Jakuba ve filmu Samotáři. Můžete mě klidně natáhnout jako nějakýho cizince. Nech toho, to vypadá, jako kdybys mu říkal, že krade. Vy fakt kradete, jo? Nech toho. Živadí. Proč, ať krade, to je super. Kam jdeš, jo? Jak to chci řídit zvenku, když volant má tady vevnitř, ne? A Boleslav Polívka za stvárnění zemědělce Ludvy v komedii Cesta z města. To víš, že máme počítače, to víš, že máme počítače, a víš proč, vole? Aby ty kravy z kancáře tam mohli před nima sedět a buzerovat mě, vole. A, no jo. Tak to dopadne, všichni budou smrdět, vole, před počítačema, vole, a budou jo. Mě buzerovat, jo. Budou buzerovat celý jo. Svět, vole. Jo. A kdo bude pracovat, kurva? Já ti řeknu jednu věc, kompjuter nepodojíš. Cenu v této kategorii přichází předat zdrženlivý lev českého herectví, jistota ušlechtilosti, profesor Radovan Lukavský. Dobrý večer. Pan Radovan Lukavský si nepřál, abych mu kladl nějakou otázku, protože se rozhodl, že vše řekne básní, která je k tomuto večeru obzvláště vhodná. Mistře, váš mikrofon na vás čeká, prosím. Já se k němu hned odeberu, ale rád bych to skorigoval. Já jsem si to nevymyslel, že budu říkat tu básničku, tím bych tady nerad obtěžoval. Ale když jsem byl pozván k přednesu básně, pochopil jsem, a zejména tady z toho, jak to probíhá, že je potřebí malé oddechové chvilky, abyste si od toho humoru trošku odpočali a nabrali dech k novým výbuchům smíchu, ale to až já odejdu. Přesně tak to je, malá oddechová chvilka poezie. Profesor Radovan Lukavský a jeho chvíle. Jan Neruda, tak mluví člověk, jak lvové bijem o mříže, jak lvové v kleci spjatí. My bychom vzhůru k nebesům a jsme zde zemí spjatí. Nám zdá se z hvězd, že vane hlas, nuž pojďte, páni, blíže, jen trochu blíže, hrdobci, jimž hrouda nohy víže. My přijdem, odpusť, matičko, již si nám země malá, my blesk k myšlenkám spřaháme a noha parou cválá. My přijdem, duch náš roste v výš, a tepny touhou bíjí, zimniční touhou po světech div srdce nerozbíjí. My přijdem blíž, my přijdem blíž, my světů dožijeme, my bijem o mříž, ducha lvy a my ji rozbijeme. Bravo! Bravo! Děkuji. Mistře, děkuji. Ta hrouda tu jsem zrovna cítil. A nyní vás poprosím, abyste vyhlásil toho, kdo si odnese českého lva v této kategorii.
Českého lva v kategorii nejlepší mužský herecký výkon ve vedlejší roli získává Jiří Macháček. A vy víte, v čem hrál? Oni vědí. Je to za film Samotáři. Samotáři. Zde je lev, zde je Macháček. Zde je lev a tam je Macháček. To je Jirka Macháček. Ať se vám daří, daří, daří. Jo, ano. A tohle je ta vaše... Tichá chvilka mezi dvěma umělci, ve které si řekli to nejpodstatnější. Jirko, Jiří, gratuluju. Gratuluju. Jirko. Jirko, tvoje chvíle na mikrofon. Tvá chvíle dojetí a tvoje recitace, prosím. Tak co k tomu dodat? Já... Drž si ho, radši lva. Já jsem dobrý filmový herec. Báječnej filmový herec. Nebojím se slova geniální. Chtělo to jenom prostě potvrdit nějakou takovouhle cenou a navíc moje prostě vrozená skromnost mi velí, abych tady o sobě nemluvil příliš dlouho, takže snad jenom v bodech takové nějaké svoje herecké zásady, jestli bych třeba... Jistě. Máš na to ještě do konce přenosu, Jirko, asi hodinu 10. Papírek. Děkuju. Gratulujeme. Děkujeme panu Radovanu Lukavskému. A já poprosím o ukázky z další kategorie. V kategorii nejlepší zvuk byli na Českého lva nominováni tito mistři zvuku. Trojnásobný držitel ocenění Radim Hladík mladší za práci na filmu Anděl Exit. Jiří Klenka za ozvučení baladického snímku Kytice. Pavel Rejholec a Jakub Čech za zvuk k filmu Samotáři. A tradičně mimo soutěž Karel Kalibr a Josef Kulka za nejlepší zvuk pistole. Cenu v této kategorii přichází předat žena, jejíž jméno není nutno vyslovit, neboť pouhý zvuk jejího hlasu ji okamžitě prozradí. Vědec může být laureát ceny Nobelovy, ale jaký řád má se dát lidem tak jako vy, za to, že porec loutivý našel svou cestu k nám, za to, že nerozbořili starý krám. Jen díky vám, díky vám, jen díky vám, díky vám, tak díky vám, tak díky vám, můj dík. Paní Hana Hegerová. Dobrý večer, paní Hanko, já vás takhle oběhnu, já vám políbím. Končetím, dobrý večer. Můžu tu věc? Jo, jistě, tu věc. Jmenuje se to mikrofon a vy jako zpěvačka to víte. Ano. Má příliš dobré mínění o mně. Vy to všechno víte, paní Hano, vy si musíte víc věřit. Nevím nic. Vy všechno víte, vy jste zkušená umělkyně a vy teď večer nemůžete na tomto pódiu selhat. Není to možné. Vždyť jste i herečka. Nejenom pěvkyně. A mlčenlivá, tak tajnosnubná, tak tajemně si vše nechávající pro sebe. No. Paní Hanko, chcete nám i něco říct? Já ani moc ne, proč? Myslíte, rovnou přistoupíme k vyhlášení
No a nevím, já si myslím, že když tak, že se mě něco snad zeptáte, ale radši ne, že jo? No, já jsem se vás chtěla zeptat, jestli toužíte hrát ve filmu, jestli byste ráda hrála ještě ve filmu. No to víte, že jo. Ale... No ráda bych, ano. Ano. Máte ráda svou profesi? Já poprosím paní Hanku, aby přečetla vítěznou nebo vítězný film v kategorii nejlepší zvuk. Co si vůbec představujete pod pojmem nejlepší zvuk? Který zvuk je nejlepší pro vás? Jako vůbec nebo ve filmu? No zvuk, nejlepší zvuk. No já se přiznám, ve filmu jsem ráda, když rozumím text. Ano. Když mě hudba nepřeklene text. Já mám ráda slova. Já jsem strašně v rozpacích, můžu to už otevřít? Ano, můžete, samozřejmě, to je totiž na vás. No, jestli to zvládnu. Zvládnete, já vám věřím. Pojďte, přečtěte. To je hezký. Českého lva nasadím samet, jo? To znamená prsní tón. To je taký zvuk. Českého lva v kategorii nejlepší zvuk získává... No kdo? Jiří Klenka. Jiří Klenka. Pane Klenko, já vám gratuluju. Políbil mě. Jiří Klenka za film Kytice. Jiří, máte chuť se podělit o svou radost? Pro mě je tohle naprostá premiéra, takže se omlouvám, jestli se mi klepe hlas, možná slyšet i tlukot srdce trochu. Zkusíme tlukot vašeho srdce. No nevím, jestli to úplně vyšlo. Já bych strašně rád poděkoval Františku Brabcovi a Dáně Jakubiskové a všem spolupracovníkům z filmu Kytice. A samozřejmě všem, kteří to se mnou ten rok práce vydrželi, a přeju české kinematografii do budoucna, aby měla aspoň takový zvuk, jako má doteď i v zahraničí, i v českých krajích. Tak děkuju vám. My děkujeme paní Haně Hegerové a gratulujeme Jiřímu Klenkovi. Paní Hanko, děkujeme. Vy jste nedospívala. Jste mě nevyzval. Kategorie zvuk patří mezi technické kategorie. I když jde o nejlepší zvuk, stále je to technická kategorie. Tyto kategorie jsou někdy poněkud podceňovány. A my bychom vám teď v následující drobné ukázce chtěli ukázat, jak je velice důležitá práce se zvukem. Zde přítomný Martin Zbrožek vlastně neumí nijak obstojně hrát na housle a přesto podle playbackové nahrávky nacvičil jaksi falešnou hru, pouze pohyb prstů a smyčce pohmatníku. Proto ani není potřeba dávat k jeho houslím nějaký mikrofon. Takže Martine, jste připraven? Ano. Výborně. Já poprosím o playbackovou nahrávku a poprosím Martina, aby se připravil. Můžeme? Ano. Malý moment. Uchopte strunami vzhůru. No tak, při zkoušce to bylo perfektní. Ano. Tak prosím. Ano. Tak, nahrávka. Tak až na tu drobnou chybičku v závěru, já myslím docela obstojný výkon. My přikročíme k další kategorii. Je to kategorie nejlepší ženský výkon ve vedlejší roli a já jsem zapomněl Jiřímu Macháčkovi, Jirko, to není všechno štěstí, ten český lev. Ty
budeš moct ještě půl roku jezdit ve voze Renault, protože firma Renault nabídla půlroční užívání svých vozů, tentokrát do vedlejších hereckých kategorií. Takže Jirka odjíždí dnes večer v Renaultu. A mezi ženami, kdo je do Renaulta nominován? Za nejlepší ženský herecký výkon ve vedlejší roli jsou nominovány herečky Eva Holubová za roli členky volební komise Laskoňové v tragikomedii Ene Bene. Tak tohle to. Počkejte, mám dolivu. Děkuju, nevylejte to na sebe. Co jste teď zpíval, to já vám nepodepíšu ani jako předsedkyně, ani jako žena. Nemůžete tak. Láska je motýl. Láska je včela. Je tam včela? Není tam včera? Láska je včela. Těžko, protože by se nerýmovalo ozená do kostela. Makedonská herečka Labina Mitevská za úlohu barmanky Vesny ve filmu Samotáři. Já ti mám rád, ale to je normální tohleto. To je normální u tebe. Ale to je život. Jednou tvůj život. Ne, my tady všichni navzájem takhle šukáme a jsme z toho zdegenerovaní. To není nic smutného. Vesno. A Zuzana Stivínová za stvárnění postavy Jany ve filmu Anděl Exit. Furt sem chodí ta vrchní sestra, říkala něco o řezání, o císaři. A víš, jak to budeš dlouho? Ty jsi dobrý. Já nevím, jak dlouho tu jsem. Bolí tě něco? Ať mi něco, mě bolí všechno. Cenu v této kategorii přichází vyhlásit opravdový znalec ženských výkonů, pan Jiří Bartoška. Jirko, dobrý večer. Dobrý večer. Sledoval jsi playbackový výkon Martina Zbroška na housle? Ano, něco mi to připomnělo. Všichni moji blízcí, že? Ano. Film, kde ty jsi také předstíral, že jsi houslista. Ale světový houslista, na rozdíl od Martina. Byl tam jistý rozdíl, takže je možné přinést housle a můžeš předvést. Samozřejmě. Jiří, hrajete ještě? Ano. Cvičíte? Ano. Shoda okolností tomu chtěla, že Martin Zbrožek byl houslovým poradcem právě Jiřího Bartošky ve filmu Všichni moji blízcí. Dalo se to snímat jenom ve velkých celcích, protože problém u mě před kobylkou za kobylkou nebyl žádný. A ty prsty, prstoklad, Jiří. Prstoklady dělal Martin za mě. No a možná i díky němu jsem dostal v loni toho lva. Že to bylo takhle zdárně nasnímáno. Tak pojďte. Tak kdo? Jiří, prezident Mezinárodního festivalu Karlovy Vary, se teď právě dozví spolu s námi, kdo je vítězem, kdo je vítězkou. Českého lva v kategorii nejlepší ženský herecký výkon ve vedlejší roli získává za film, takhle na přeskáčku to hodím, Ene Bene, Eva Holubová. Bravo! Jeho ráda. Pojď. Evo, mohu ti také popřát? Můžeš, došlo k nejhoršímu. Odjedeš Renaultem, Evo, ty no taky. Já k tomu Renaultu budu potřebovat řidiče, já nemám řidičák. Uvidíme, jestli firma Renault... Je to taky v ceně? Je to nebo půl budu roční... muset udělat nějaký reklamy ještě? Můžeš do něj chodit si půl roku sednout. To je pravda. Zatím tě mohu odvést já. Výborně. Evo, nechystáš nějakou reklamu teď přímo v přímém přenosu, teď tady? Nemáš něco domluveno náhodou? Ne, ne, ne. Ne. Já bych vám chtěla se k něčemu přiznat. Já jsem ráda, že jsem tuto sošku dostala až letos, protože já do této doby jsem trošku ty lvy podceňovala a
Přišlo mi to jako, že si hrajeme tady na český Oscary. Ale až události kolem České televize mi ukázaly smysl profesních organizací, jakými je i Akademie, která lvi uděluje. A já jsem strašně ráda, že můj dík této Akademii může být upřímný a nejen ze slušnosti. A pak bych ještě ráda... Ráda poděkovala Alici Nelis za trpělivost, kterou se mnou měla, protože já jsem na place vzteklou, Ivušce Jamžurový, která mě tam pomáhala hrozně, a Vladimíru Javorskému, který mě k tomu českým mluvu dotáhl. Děkuju, děkuju vám. Evi, gratuluju. Gratuluju. Děkujeme Jiřímu Bartoškovi, gratulujeme Evě Holubové. Srdečné obětí mezi hereckými kolegyněmi. Tak má vypadat slavnostní ceremoniál Českého lva. A na konci tohoto ceremoniálu by se tady měli všichni objímat v přímém přenosu České televize. To by bylo opravdu nádherné. Možná se o to v závěru, když nám zbyde čas, pokusíme. Následující kategorie je technického rázu. Jmenuje se nejlepší kamera. Samozřejmě každý producent se snaží zakoupit pro svůj film nejlepší kameru, aby ten film dobře vypadal. Ta kamera má u sebe osobu, která se jmenuje kameraman. To je člověk, který vlastně rozhoduje o tom, co z té skutečnosti on tou svou kantnou vysekne. Co z ní prostě sejme. On nemůže ukázat úplně všechno, najednou to nejde, musí to ukazovat po kouskách a jak to dělá, to je velice důležité. A o tom by mohl potom pohovořit herec, který přijde cenu předávat. Nejprve se podíváme, kdo je nominován, tedy které kamery jsou nominovány. Za nejlepší kameru byly na Českého lva nominováni. Dvojnásobný držitel Českého lva F.A. Brabec za filmové přebásnění Kytice. Dadej mé děťátko. Kameraman Richard Řeřicha za nasnímání filmu Samotáři. A Martin Štrba za obrazové stvárnění snímku Anděl Exit. Měla jsem zůstat skla. Cenu přichází předat mistr hry pod kantnou, pan Jiří Krytinář. Pozor, Jirko. Dobrý večer. Nazdar, Jiří. Dobrý večer, já vás všechny zdravím. Zdraví vás nejmenší herec v České republice. A zlomte vás, já jsem ho taky musel zlomit. Jirko, je pravda, že ty jsi prý ve skutečnosti hrál v mnohem větším počtu filmů, než jsi pak byl vidět? A že to bylo vinou kameramanů? Ano, je to přesně tak. Já jsem s kamerou a s mistrama od kamery měl dost často problémy. Ovšem, vyřešil to trošku náš slavný kameraman Emil Sirotek. Ten vlastně vytvořil malý detail. Já jsem stále byl pod kantnou a on se rozhodl, že s tím musí něco udělat. Praktikábly pod nohama nepomáhali a tak vzal kameru do ruky a vytvořil malý detail, který se v české terminologii jmenuje kretinář. Ano, Jirka se stal přímo názvem technické disciplíny. Jirko, můžeš přečíst, kdo je tedy tím nejlepším kameramanem v loňském roce? Samozřejmě s velkou ctí. Teď Jirka otevírá ty desky. A čte. A za kameru Českého lva dostává F.A. Brabec. Pojďme naproti. Přeji vám, ať se ta sbírka rozroste a roste
do kolosálních mezí. Gratuluju a moc mě těšilo. Vše dobré vám přeji. Gratuluju taky. Jirko, ještě vyčkej. Františku, gratuluju. Já jenom... Ne, nepojď, jo, ty chceš být dole. Ne, taky, že jste měl navázat nějak tady na Jirku. Konečně jsem mohl mít kamaráda a vy jste se zase postavil. Ne, já zůstanu tady. Dobrý, to je výborný. Jasný. To je takzvaný Emilův detail. Ano, to ano. To Emilův detail, tak ze vzpomínkou na Emila. Ano. Určitě z Nebíčka na nás dívá. Emile, ahoj! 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 Ještě jednou vám gratuluju a jednou bych si přál, abyste ten detail mohl znovu snímat. Jirka nepokrytě si řekl o roli. Děkujeme Jirkovi, který již odchází, a František je připraven ještě něco říct. Já bych chtěl jenom krátce poděkovat, abych chtěl poděkovat strašně moc za odvahu. Za odvahu úplně všech, kteří do té kytice šli. Samozřejmě, že to pořadí začíná od paní producentky přes koproducenty až po všechny ty nejvěrnější, kteří to všechno vydrželi. Takže děkuji všem za odvahu. A já děkuji a gratuluji Františkovi Brabcovi. A protože už se na nás začíná tlačit ten nemilosrdný čas přímého přenosu, prosím o další ukázky z další kategorie. V kategorii nejlepší střih byli nominováni Jiří Brožek, majitel dvou českých lvů za práci na filmu Anděl Exit. Nechte jí bejt. Tak to, mám dost? Michal Lánský za střih hořké komedie Samotáři. To je hustý. Boris Machytka za střih básnické fantazie Kytice. A Kamil Střihavka za skrytou reklamu a dlouhodobé používání jména Střihavka. A je jasné, kdo bude cenu předávat. Kamil Střihavka. Kamil Nazdár. A protože jde o Kamila Střihavku, vezmeme to hopem. Kamile, ty já nemusíš to mluvit, ty můžeš potom zaspívat. Řekni nám, přečti, kdo je vítězem této kategorie. Tvé nejoblíbenější. Takže českého lva v kategorii nejlepší střih získává Jiří Brožek za film Anděl Exit. Jiří Brožek. Jiří Brožek. Jirko, gratuluji. Martin z Brožek uslyšel Brožek a už úplně zapomněl předávat lva. Kamil Střihavka předává příbuznému Martina z Brožka, panu Brožkovi. Lva. Jde o zkráceného z Brožka takzvaného. Jiří, mikrofon je váš, pakliže si troufáte. Já jsem chtěl poděkovat Radkovi, panu Boučkovi a všem, co nám pomáhali na filmu. Je to jasné, stručné a výstižné. Děkujeme. Gratulujeme Jirkovi Brožkovi. Ale Kamila Střihavku jen tak nepustíme. On sice nechce moc mluvit, ale je připraven zpívat. A to je důležité, abychom atmosférku trošku opět prokypřili a uvolnili. Kamile, zde je tvůj mikrofon a prosím tě, mysli na to, že se nám to trošku prodlužuje. Vem to, prosím tě, hopem. Dobře. A to je pomalá. Nebloužák.
Děkujeme, Kamile. Děkujeme. Já vím, já se omlouvám. My jsme nevěděli, že ta předehra je tak dlouhá. Smutný déšť. Skandál tohle. Tak to byl střih, střihavka a půjdeme střihem, střihavka. A je tady. Střihavka. Petře, nazdar. Prosím. Dobrý den. Petr Střihavka je zde, ovšem na kategorii zcela jinou. Je to jasné, na kterou, pustíme si ukázky a pak se o nich pobavíme. Prosím, ukázky z kategorie. Nominace v kategorii nejlepší hudba náleží za loňský rok těmto umělcům. Skladateli Janu Jiráskovi za hudbu k filmové adaptaci Kytice. Hudebníkovi Janu P. Muchovovi za hudbu k filmu Samotáři. A Emilu Vyklickému a Idě Klarové za hudbu k dramatu Zpráva o putování studentů Petra a Jakuba. Mluvili nádherné hudby. Petře, vy jste možná docela rád, že jsme v časové tísni a že nebudete muset mluvit, ale přesto řekněte, proč jste rád. No, ne, já jsem si stěžoval odpoledne, že mi dnes vytrhli poslední mléčný zub. V mém věku je to co říci. A proto jsem přijal také tuto roli pokladníka ve velké bance, kterému denně procházejí miliony v ruce, ale všechny musí dát pryč. Bohužel vám nikdo nerozuměl, Petře. Tak, to nevadí. Já to ani nepřeložím. Snad alespoň trochu obstojně přečtete vítěze. Ano. Zkusíme to. Českého lva v kategorii nejlepší hudba získává Jan Jirásek. Jan Jirásek za film Kytice. Jane Jirásku, gratuluji a já vám ještě k tomu lvovi tady přidám videokazetu, musíme si pomáhat, abyste se koukl, abych si dal takovou malou domů, jo, v přímém přenosu. Máte chuť něco zaspívat, vy jako autor nejlepší hudby? No tak to bych vám nikomu nepřál, toho zážitku vás ušetřím. Já bych chtěl všem poděkovat, kdo mi umožnili tuto spolupráci a zároveň bych využil této příležitosti, chtěl bych uvést na pravou míru obsah jedné kritiky, která se týká filmu Kytice. V této kritice se praví, že F.A. Brabec dokáže svou kamerou vyrazit dech. Já vás mohu všechny ujistit, že František Brabec dokáže vyrazit dech i bez kamery. Nakonec to tady předvedl. Děkuji vám. Děkujeme Petru Habkovi a gratulujeme panu Jiráskovi. Děkujeme. Ano, již jsme stále v těch dostizích s časem. Nedá se nic dělat. Pustíme si nominované v královské herecké kategorii. Za nejlepší ženský herecký výkon v hlavní roli jsou nominovány tyto herečky. Klára Isová za stvárnění dobrodružky Káji ve filmu Anděl Exit. Iva Janžurová za roli maminky Zachové v komedii Ene Bene. Uvažte jako malý dítě, co pak člověk s tebou může normálně mluvit? Co pak se to dá vydržet? Já nemám žádný práva. Tebe lituje každé, ale kdo polituje mě? A slovenská herečka Anna Šišková za postavu Marie Číškové z filmu Musíme si pomáhat.
Víte, já jsem asi těhotná. Já bych nechtěla o to přijít. Chápu. Marie, já nejsem 20letý kluk. Ze mě takovýho blbce dělat nemusíte. Taková lež! Já chci jít domů. Tak jděte! Já teď nemůžu. Cenu v této kategorii přichází předat herec, který je mezi ženskými partnerkami obzvláště oblíben. Muž, který je opakem svého jména, Ondřej Vetchý. Nazdar, Ondro. Dobrý den. Ondro, řekni mi, mě to dneska obzvlášť zajímá, jaké je to být třikrát nominovaný a nezískat toho lva? Tak já jsem to bral jako svou životní etapu, kde jsem neuspěl a teď to zkouším jako bafuňář a paradoxně jsem se dobral vlastně největší úspěchu, kdy všichni tady s nadějí očekávali, že přijde Bruce Willis předat cenu herečce v hlavní roli a vlastně mě se podařilo jako bafuňáři být náhradníkem Bruce Willise, což považuji za svůj životní úspěch. Ano, bravo. Ode dneška v Čechách chápeme přesmíčku Vetchý Willis. Ondro, neváhej, nebo poslední kategorie potom vyhlásíme až po přímém přenosu. Kdo je to? Takže českého lva v kategorii nejlepší ženský herecký výkon v hlavní roli získává Anna Šišková za film Musíme si pomáhat. Anka, a gratuluji. Anna Šišková získává nejenom českého lva, ale aby se nezahleděla do vlastního díla, také videokazetu Samotáři. Už jsem to viděla. Velmi. To nevadí, můžeš si to nastudovat. Radši bychom musíme si pomáhat, to ještě nemám. Ještě nemáš? Tak v tom případě to není. Abrakadabraka, dej sem Samotáře, tady máš, musíme si pomáhat. A Jirka Macháček si potom přijde pro Samotáře. Anko, máš chuť něco říct? Budeš mluvit česky nebo slovensky? Jak to vlastně bude? Já budu překládat. Ano, třeba. Já budem hovorit slovensky, česky, tak dobře, nevím. No, jsem hrozně šťastná, mám hroznou trému, celá se trasím. A chcela by som poděkovat hlavně teda režisérovi Hřebejkovi, Petrovi Jarchovskému, že si dali tu námahu a že ma našli až na Slovensku. Potom chcem poďakovať tebe. Ale. No ale áno, áno. A hlavne... Víš, že som na tebe nebyl zrovna pěkný. Ale bol, len sa nerob. Ne, ne, Anko, nebylo to tak, byl som na tebe opravdu ostrý. Ne, ne, bol si moc dobrý. Ne, Anka, ne, ne. O tom tady nemluv. Co bylo po filmu. Mluvme jenom o tom, co jsme viděli v Kantně. Ano, no ďalej. Bolkovi by som chcela poďakovať, lebo mi strašne pomáhal aj s češtinou, aj vôbec, bol hrozne milý a dobrý ku mne. A potom by som chcela poďakovať ešte akadémii, že vôbec mám tú možnosť, že vy ste taký veľkorysí a že môže prísť aj Slovenka si zobrať takúto nádhernú cenu. Ano, to sú teďka obzvlášť české herečky rády. Anna Šišková, která podlouhně předstírala, že hovoří česky ve filmu a už má českého lva. No tak a ještě Anka. Posledně můžu povedat. No jistě. A ještě kolegom chcem poděkovat z divadla Astorka, který se tak strašně no, těšili za mě. Tomu Hřebejkovi. Říkala jsi? Ano, a já jsem to že mám pocit, že oni se víc těší za mě, jako já. Takže děkuji všetkým aj štábu celému. A já už nevím. Děkuji. Gratulujeme a děkujeme Ondrovi Vetchému. Tak,
Jaký by to byl český lev, byť pěkný národní český lev, kdyby tu přeci jenom nebyl zahraniční host? Ano, něco se říkalo Bruce Willis. Měl tady být Michel Galabru. Víte, který to je, ten nadřízený Louis de Finesse v sérii filmů o četnících. On je bohužel v nemocnici, onemocněl v Paříži, leží v nemocnici, nemohl přijet, ale sleduje náš přímý přenos, jak nám slíbil na obrazovce a nerozumí ani slovo. Toto všechno už vypadalo beznadějně. Bruce Willis je v hotelu zavřený, odmítá sem přijít. Ne, že by nechtěl se zúčastnit, ale protože je unaven, má za sebou velice náročný program. Ale v této těžké chvíli Petr Wachler, ředitel ČFTA, potkal dnes v Praze naprostou náhodou herce, který nám všechno vynahradí. Herce, kterého známe z filmu Con Air, Armageddon, blízkého přítele Bruce Willise, je zde Steve Buscemi. Bravo. Steve Buscemi a Dana Hábová, která nám pomůže v tlumočení, protože moje angličtina je tak chabá, že bych se vůbec s panem Buscemim na ničem nedomluvil. Dobrý večer, nice to meet you. Nice to meet you. Pojďte na mikro, řekněte mu, aby... Těší mě, říká pan Buscemi. I'll try something in Czech. Dobrý večer, Praha. Pokusím se říct něco česky, řekl pan Buscemi. Vy jste v Praze poprvé? Yes, this is my first time in Prague and I can say that it's most beautiful town in Europe. Ano, jsem tu poprvé a je to opravdu jedno z nejkrásnějších měst v Evropě. Vy jste znám, Steve, v svojí vlastně... You said Steve? Prosím? Říkal jste Steve. Ano, vy jste znám svojí nenávistí k ceremoniálům, nemáte rád předávání cen a proto nás překvapilo, že jste přijal toto pozvání. Well, I prefer to take awards, not to give awards. Já radši ceny přebírám, než dávám. To je krásné, Steve. A jste tedy ochoten dnes večer předat nějakou cenu? Sorry, you said Steve. My name is Nicholas. Steve Pardon, is my cousin. Ale vy říkáte Steve a já se jmenuji Nicholas, protože Steve je můj bratranec. Ano, Buscemi ho joke. Bravo, to nechápu. Takže... Pardon? Tak je to opravdu. Něco pardon, pane Dušku, ale... Pan Buscemi říká, že odpoledne šel po Karlově mostě a pan Wachler se tam na něj vrhl jako lev. Ano. A bohužel se spletl, to není Steve Buscemi, tak... No tak to je tedy pěkná hrubá záplata na náš... Promiň. Takže to není Steve Buscemi. Takže, Dano, odveďte si ho, tohleto... Záběr. Děkujeme. Tak. V tom případě já prosím režii, pokud mě Petr Wachler slyší, když si tady namočil takovouhle záležitost, aby rychle sehnal někoho náhradního, kdo by mohl předat místo tohoto turisty cenu v následující kategorii. Zatím si pustíme ukázky a uvidíme, kdo to bude. Nominace na českého lva v kategorii nejlepší scénář získali. Scénárista Petr Jarchovský, autor scénáře k filmu Musíme si pomáhat. Já mám bohužel takový problém, který vám zatím nemůžu vysvětlit. Děkuji, já nevím, proč... Půjšťu vás, já jsem slušný člověk. Já s těma sviněma nemám nic společného. Halo, halo, mám kamarád. Darf ich Sie mitnehmen? Nein, nein, danke. Schade. Also, Heil Hitler! Auf Wiedersehen. Bitte, geht die Wortkamerad, da kommt. Libuschek. Spisovatel Vladimír Kerner a režisér Milan Cízlar za předlohu k filmu Pramen života Der Lebensborn. Jsou v bezpečí. Zjeví se v pravý čas. Poznáš je v davu, bílé, krásné bohy. A ti nás pomstí. Za 10. Za 50 let.
Ale můj chlapeček ne. On k ním nepatří. Jak to, že ne? Co tam leží, Gretl? Leo je otcem mého dítěte. A dvojnásobný držitel českého lva Petr Zelenka za scénář k filmu Samotáři. Tak jsme jediná planeta, na které stáčí, aby se spojili dvě bytosti a měli děti. To je jako, že na ostatních planetách je potřeba, aby se spojili tři bytosti, jo? Ne, sedm bytostí různých pochlaví. Tak to my jsme tři, to znamená, že bychom potřebovali ještě nějaký další čtyři bytosti úplně jiného pohlaví, než jsme my. Jo. No to možná poletím. Ano, ano. Martin Zbrožek naznačuje, že se podařilo sehnat náhradníka a je to Halina Pavlovská. Dobrý večer. Halino, dobrý večer. Ahoj. Halina Pavlovská předává cenu za nejlepší scénář. Halino, ty jsi sama držitelka Českého lva za scénář. Ano, ale teď jsem tady, jak jsem pochopila, že jste... Toho si nevšímejte. Ne, zahraniční kvalitu vyměnili za lokální kvantitu, mám takový pocit. Ale jako... Halino, to jsi řekla ty. Ano, ano. My bychom si takovou impertinenci nikdy nedovolili, ty jsi k sobě velice drsná. Halino, proč ty už nepíšeš ty scénáře? Proč píšeš jen stále nějaké ty story? No, já píšu, ale když člověk píše scénáře nebo knihy, tak je vlastně strašně osamělý, protože je zavřený s těmi svými postelami. A já jsem byla velice dlouho osamělá, tak jsem se vrhla mezi živé lidi, ale možná, že už zase nadchází ten čas, že už toho života kolem bylo taky hodně, takže bych zase trošku odsouvala k těm svým, ale potřebuji motivaci. Představuju si tak, že mě brnkne producent, řekne do 30 dnů scénář, mám na něj 100 milionů, možná dostaneme víc. Halino, to dlouho nebudeš psát. Jo. Tak škoda, kdybys byla skromnější, mohla by si začít už teď. Halina Pavlovská předá nejenom Českého lva, ale také k této ceně se váže 50 litrů dobrého pivečka Budvar pro toho scénáristu, který ho získá, aby se mu potom lépe psalo. Tak Halino, kdo to je? Českého lva v kategorii nejlepší scénář získává Petr Jarchovský. Oh! Oh! Ano, je to typický pivař, takže má z ceny velkou radost a možná ji propije i s Petrem Šabachem. Petře, ještě ti k tomu dáme Samotáře, aby se ti to zas tak nebralo hezky, ta cena. A ty nám řekni, co teď prociťuješ. Tak já jsem roztřesený, mám hroznou radost. A v tuhle tu chvíli bych chtěl poděkovat hlavně těm přátelům od filmu, který kdyby nebyli a neporodili to dítě, ten scénář do toho filmu, tak by nic nebylo. Takže já děkuju producentům, Honzovi Hřebejkovi, za to, že se těší na moji práci a svýmu kamarádovi Petrovi Šabachovi za to, že mě inspiruje. Děkuju vám. Děkujeme Halině Pavlovské. Děkujeme. A gratulujeme Petrovi Jarchovskému. Je zde kategorie opět herecká, královská. Kdo je nominován? Za nejlepší mužský herecký výkon v hlavní roli jsou nominováni. Boleslav Polívka za roli Josefa Číška v okupační tragikomedii Musíme si pomáhat. Karel Roden za úlohu Mirka v psychologickém dramatu Oběti a vrazi. Já jsem ti to chtěla říct už u mě, ale nedostala jsem odvahu. Začali jsme velkýma slovama a skončili ubohou realitou. Podíváme se pravdě do očí.
chovala jste se jako děvka. Já byl jenom klient. Jestli chcete, můžeme v tom pokračovat. Ivan Trojan za postavu Ondřeje v komedii Samotáři. Je to jedno. Bolí mě záda, tak si je rovná, víš? Přihlubě. A tradičně mimo soutěž Horimír Šemík za nejlepší mužský herecký výkon nad 50 let ve skoku přes židle do dálky, na výšku. A zhasínání svíček. Tady nasadil Horimír Šemík laťku opravdu hodně vysoko. Bude to těžké rozhodování a tuto královskou kategorii přichází předat až z Pražského hradu první dáma republiky, paní Dagmar Havlová. Dobrý večer. Dobrý večer. Paní Dagmar, já neodolám a musím se zeptat. My samozřejmě všichni víme, že jste manželkou prezidenta. A v tom je situace moderátora trochu nesnadná. Nemůžu si z vás tak snadno dělat legraci jako z jiných. Vypadalo by to strašně neúctivě. A já to ani nechci dělat. Ale já si vašeho avantgardního moderátorského výkonu vážím. Mně se to líbí. Nezahrávejte si, paní Dagmar. Já jsem se chtěl zeptat na úplně jednoduchou věc. Nestýská se vám pohraní? A tak to víte, že ano, ale já si myslím, že všechno má svůj čas a moje místo je teď někde jinde, tak to tak chápu a přijímám. Alespoň nějaké malé hradní divadlo. Pro pár lidí z ochranky. Jako diváků nebo? Jako diváků. Jako spoluherců. Ani to by nebylo ono. No, můžu o tom uvažovat, ale platí to, co jsem řekla poprvé. Takže zatím ne. Koho byste si tipovala? Co jste říkala Horimíru Šemíkovi? No, já si myslím, že mají kluci velmi velkou konkurenci. Koho vy tak myslíte z těch tří? Polívka, Trojan, Roden. Jedna věc je, komu to přeju, a druhá věc je, co je tady v těch deskách. Sedíte dole vedle Bolka Polívky. Teď jsem zvědav, jestli je to jenom náhoda. Já taky. Českého lva v kategorii nejlepší mužský herecký výkon v hlavní roli získává Bolek Polívka. Náhoda. Boleslavé, nazdar, Josefe. Ano, Bolek jako bývalý mim ani nemusí mluvit. Jenom stojí a sklízí ovace. No, já jsem šťastný, já bych chtěl poděkovat, všichni tady děkujeme. Což moc velký na ten mikrofon. Také poděkovat hlavně drahému kolegu Trojanovi a Rodenovi jako druhému, protože svými výkony mě umožnil, abych tuto sošku měl já. Je to tak. Moc děkuji a jsem velice šťastný. Děkujeme paní Dagmar Havlové a gratulujeme Bolkovi Polívkovi. Cítíme, že postupně gradujeme k vrcholu. Zbývají nám poslední dvě kategorie, jimiž jsou nejlepší režie a nejlepší film. A my dramaturgicky velice zkušeně v této chvíli zařadíme hudební vložku. Ale ne tak ledajakou. Nebude to takové kvičení, jaké předvádí
pan Martin Zbrožek. Tento večer se od této chvíle stane posvěceným. Neboť umělec, který přijde, není jenom posvěcený, ale je stále kontinuálně svěcený. Jaroslav Svěcený. Dobrý večer, Jaroslave. Dobrý večer. Dobrý večer. Pan Jaroslav Svěcený, pokud vím, vážil cestu z Bayreuthu. Ano, je to pravda. Ještě dnes jste byl v Bayreuthu a přijel jste teď. Já jsem celý den vedl mistrovské kurzy houslové, no a teď jsem tady. Já už toho mám docela dost a musím říct, že se mi to tady docela líbí, že jste dobrý. Jo, takže co jste si pro nás připravil? Já zahraju vlastní skladbu, jmenuje se Paganiniáda, protože dneska jsem tam celý den poslouchal Paganiniho, tak já jsem si napsal jednu takovou vlastní, takže to vám za chviličku předvedu. Vidíme v pozadí vaše housle. Vy hrajete, jsou to Stradivárky, Kvarnerky? Ne, já hraju na nástroj jednoho z nejlepších italských mistrů, který se jmenuje Giuseppe Fiorini, a to je opravdu nástroj, který miluju. Nádherné. Přátelé, já myslím, že není co dodat. Mistr Svěcený může k mikrofonu připravit se na výkon a my se můžeme uklidnit i doma u svých obrazovek a připravit se přijmout krásu hudby. Prosím pana Zbrožka, aby předal housličky. Proboha. Uf. Jak jste říkal jméno toho mistra? Možná to půjde. To ještě půjde. To ještě půjde, pane. Odejděte. Ne, to je vtip, to byl vtip. To nebyly vaše housle, to byl takový žert. No ne, to jsou moje housle. Ne, to nebyly vaše housle. To je jisté riziko přímého přenosu. Pane Svěcený, pojďte do zákulisí, všechno se vyřeší. A tam vám pan Wachler ukáže, že tohle nebyly vaše housle. My děkujeme panu Svěcenému a i panu Zbrožkovi. Já se omlouvám, já se strašně omlouvám. Tak těsně před závěrem tohle, nevím. Tady měla zaznít Paganiniáda. Pane Bože, kdo tohle? Doufujeme, že to někdo ze sponzorů zamázne. Kolik asi stojí takové housle od takového mistra? Asi jsou drahé. Ještě jednou děkujeme panu Svěcenému, že přijel z Bayreuthu. Tak tohleto bylo dobrý, co? Bylo na schvál. Chtěl jste být tady dnes večer nejlepším houslistou? O to vám šlo? Věžte podlva na hambu. Tady podlva. A stejně prosit jako on. Stejně jako on prosit. Tak. Příšerné. V závěru zhatit tak svatou chvíli. Přátelé, pojďme dál. Nemáme čas se tady babrat v nějakých nepodařených momentech. Pustíme si ukázky z následující kategorie. V kategorii nejlepší režie jsou na Českého lva nominováni. Jan Hřebejk za režii tragikomedie Musíme si pomáhat. Paníka úplně hicuje. No pojď si se mnou. Lady. Gorila hat ne Villa im Zoo. Mein Gorila. Vladimír Michálek za realizaci snímku Anděl Exit. Jsem se dočkala. Já tě taky rád vidím. Doufám, že mě nechci otrovat s tím, co bylo tam dole. S těma věcma. Myslela, že už tě budu do smrti nenávidět. Kvůli tomu, že jsi mě tam nechal. Já jsem úplně vyřízená. Úplně na hadry. Málem, že jsem nemusela šlapat. Nemusela jsi. Svině, ty blázne. A David Ondříček za režii filmu Samotáři. Čo, máš to tady fakt super. Počkej, nech to. To je skvělá muzika. Ty, co to je za muziku? To je
státní hymna, ty vole. Jo, vlastně státní hymna, leč. Já jenom, že ji nehráli takhle dlouho instrumentálně, jsem ani zapomněl. Dovolte, abych v této hymnou požehnané chvíli pozval na jeviště zástupce hlavního partnera cen Akademie, generálního ředitele a předsedu představenstva ČSOB, pana Pavla Kavánka. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Kavánku, vy také se svou firmou pomáháte cenám Akademie, pomáháte českému filmu. Proč? No tak pro mě to je taková trošku osobní paralela. Já jsem hrozně rád, že na mě vyšla ta kategorie režie, direktor, protože teď vlastně vidím, jak ti direktoři tady krotí lva a já si v posledním roce jako direktor také připadám jako krotitel lvů. No, doufejme a přejme vám, aby se vám to dařilo. Pan Pavel Kavánek tady má sebou dokonce i takovou dotaci pro vítěze této kategorie. Je to šek? Říká se tak této věci, tak veliké? To je taková náhražka. Je to náhražka? Náhražka šeku, já mě by se příliš třásly ruce, kdybych měl ten originál. A já myslel, že přeci jen dáváte jenom tu náhražku. Tak je to skutečných 50 tisíc korun, které bude možno vyinkasovat? Uvidíme. Podle toho, jak to dopadne. Jasně. Můžu ještě pozvat teď toho, kdo bude kategorii vyhlašovat. Je to pan Ladislav Smoljak. Dobrý den. Já mám něco na srdci, chtěl jsem využít této příležitosti, abych navrhl české filmové a televizní akademii vyhlášení nové kategorie netočící filmový režisér. A myslím, že první cenu by měl získat ten, u kterého se porotci shodnou, že je dobře, že dlouho netočí. Já jsem za to vám chtěl dát buď Samotáře, nebo Musíme si pomáhat na videokazetě. Co byste chtěl? Abyste se aspoň mohl dívat. Samotáře, protože se na něj chystám dlouho do kina a nikdy mi to nevíde, vždycky hraju, když se to hraje. Tady jsou. Děkuju. Abrakadabraka. Abrakadabraka. Ladislav Smoljak chápavě rozevírá desky. A kdo si odnese náhražku šeku? Českého lva v kategorii nejlepší režie získává za film Musíme si pomáhat Jan Hřebej. Smoljak, pan Kavánek. To je lev. A od pana Kavánka. Musíme si pomáhat, tak já doufám, že tím šekem, vlastně ne šekem, tím převodem na konto u ČSOB pomůžeme natočit několik celovečerních vteřin celovečerních. Blahopřeju. Jene, chceš něco podržet? Ty jsi režisér, ty si poradíš. Já děkuju moc krát. Chci vám slíbit, že si z těch 50 tisíc ty peníze všechny nenechám a pokusím se někomu pomoct. Chci poděkovat všem kolegům a mezi hlavníma bych poděkoval Honzovi Malířovi a Alešovi Březinovi, který vydělali kameru a hudbu k tomu filmu a byli ignorovaní při tom rozdělování cen. A chtěl bych poprosit za odpuštění všem lidem, kterým jsem třeba v průběhu toho natáčení filmu ublížil. Děkuju. Mě to nevadilo, Honzo. Mám ohromnou radost, děkuju. Honzičku. Gratulace. Děkujeme panu Smoljakovi, panu Kavánkovi a blahopřejeme Honzovi Hřebejkovi.
zvolna, ve správném čase, díky určitému popohnání, se blížíme k poslední kategorii. Poslední kategorie se jmenuje nejlepší film. To je opravdu slovo do pranice. Tady si myslím, že není možno závidět akademikům jejich rozhodování. A o něčem si vůbec odvážit říci, že to je nejlepší film. Které filmy byly nominovány? O Českého lva 2000 v kategorii nejlepší film se budou ucházet tituly těchto producentů. Deana Jakubisková-Horvátová vyprodukovala pod hlavičkou společnosti Je a je Jakubisko film poetickou filmovou báseň Kytice v režii F.A. Brabce. Ondřej Trojan za Total Help Art a Pavel Borovan za Českou televizi jsou podepsáni pod tragikomedií s válečnou tematikou Musíme si pomáhat režiséra Jana Hřebejka. V produkci režiséra Davida Ondříčka a společnosti Lucky Man Films vznikla ironická generační komedie Samotáři. Co bych chtěl? No. Přímý přenos z dnešního ceremoniálu se zvolna chýlí ke konci. A proto, tak jak jsem slíbil, pozvu na jeviště toho, kdo zde byl na začátku. Zástupce generálního partnera Českého lva, generálního ředitele firmy Kontaktel, pana Michala Čupu. Jednou. A vidíme, že pan Čupa si také něco přináší v deskách. Co to je? No, není to náhražka. Je to skutečná poukázka od společnosti Kontaktel na zajištění telefonních hlasových služeb pro producenta vítězného filmu v hodnotě 75 tisíc korun. Musím říct, že pokud to bude, musíme si pomáhat, tak jsem asi mírně v potížích, protože pak bych měl mít dva certifikáty, ale to nechám na vás, abyste to zvládli. A proč dva? Mám pocit, že jsou tam dva producenti. Aha. No tak možná, že se dá i částka rozdělit. Tady paní Janžurová mi radí, abych to roztrhnul, takže to je vůbec pro sponzora nejlepší, protože pak nebudeme dávat vůbec nic. Já vím, on večer se chýlí ke konci a někteří jedinci už mají teda opravdu velice bláznivé nápady, paní Ivo. Rozervala by tady klidně certifikát takovýmto způsobem, jak předvádí Martin Zbrožek a trhá scénář dnešního programu. Teď si to už můžeme dovolit roztrhat, teď je konec. Pane Čupo, vy jste měl na začátku trému, jak to vypadá teď, na konci přenosu, máte chuť ještě něco říct? Teď jste to všechno viděl, viděl jste oceněné, zbývá ta poslední kategorie samozřejmě. Můj dojem je, že se mi to velice líbilo. Já doufám, že je to také dojem tady v sále a že je to také dojem pro diváky u televizních obrazovek. A musím říct, že vaše moderování nebylo špatné, musím říct, že bylo dobré, dokonce velmi dobré. Takže nebuďte se mi to drzí, líbilo. Pane Čupo. To snad... Děkuji. Jak, promiňte, ale já nechci být najednou nějaký zbytečně vztahovačný, ale jak vy jako generální ředitel firmy Kontaktel můžete rozumět moderování? Tak to, já... to je osud generálních ředitelů, že musí rozumět všemu, nebo to aspoň předstírat. Pravý profesionál. Tak já jenom řeknu pár slov, co zde bylo řečeno naposledy. Byla dobrá moderace. Pochvalme se a pozvěme na pódium toho, kdo vyhlásí nejlepší film. A je to prezident České filmové televizní akademie, režisér Karel Kachyňa. Docela, řekl bych, hezký večer, myslím si to, ale myslím, že do značné míry mám pravdu, i když bych byl učitelkou, tak by to nebyla čistá jednička, ale tak jedna mínus, ale to myslím, se dá tolerovat. No, tím mínusem jste to trochu vymrazil.
Je mi to líto, ale bohužel... Ano, já jsem žádal pana Karla Kachyňu, aby byl v hodnocení večera přísný, nemilosrdný a strohý. A také takový je, a to jsem nečekal. Příště, prosím, příště. Příště lépe. Pane Kachyňo, máte v ruce ty desky, ve kterých se to rozhodne. Kterému filmu vy sám byste tu cenu dal? Řeknu teď, nebo až otevřu ty desky? Záleží, jestli jste alibista, nebo ne. To si nejsem jist ani tím, ani druhým, ale já pro jistotu raději otevřu tuto kouzelnou obálku. Ano, teď právě Karel Kachyňa rozvazuje mašly na deskách. Stužka se zvolna snáší, chtěl jsem říct k zemi, ale zůstává v ruce. A snáší se k zemi. Karel Kachyňa otevírá desky a čte. Českého lva v kategorii nejlepší film získává film Musíme si pomáhat. Prosíme pana Borovana a Ondřeje Trojana, aby přišli přebrat lva. Pane Kachyňo, předejte to. V tichu a pokoji. Svatě, pomalu, abychom lva nevydráždili. Je to, bohužel se ukázalo, že český lev je teplý. Bravo! Pánové Borované, pánové Trojané, máme ještě asi 4 minuty, ve kterých můžete vyjádřit své pocity po té, co převezmete certifikát. Vás, pane prezidente, poprosím o shrnující hodnocení. Tak to jsou ty zbytkové 4 minuty, mi věnujete, vidíte. No, já jsem to myslel Borovanovi a Trojanovi, ale jestli se jich chcete chopit... Pojďte, prosím. Tak pan Pavel Borovan, Česká televize. Já jsem chtěl poděkovat panu Hřebejkovi a panu Jarchovskýmu, že nám ten nejlepší film udělali. Děkuju. Já bych chtěl poděkovat Akademii, že nám umožnila taky bojovat v Oscary, za to bych jim chtěl poděkovat. A chtěl bych poděkovat taky Jardovi, na kterýho se na těch nominacích dneska nedostalo, ale určitě svůj díl na tom, že tady dneska stojíme, taky má. A samozřejmě všem, kdo se na tom filmu podíleli. Díky. A teď, přátelé, ještě netleskejte. Ještě vyčkejte, teď bude docházet, neodcházejte, pánové, vůbec ne, teď dojde k tomu objímání v závěru přímého přenosu, neboť Akademie zve všechny tvůrce filmu Musíme si pomáhat na jeviště. Všichni, kdo zde jsou přítomni z tohoto filmu, pojďte na jeviště. Zezadu přichází Petr Vachler, ředitel ČFTA s šampaňským vínem a vy všichni v sále se můžete objímat, neboť tak slavnostně zakončíme dnešní přímý přenos. Petr Vachler ještě něco pronese. Já chci popřát všechno nejlepší českému filmu do nového tisíciletí. Chci nesmírně poděkovat všem, kteří se zasloužili na dnešní večeru. Děkuju panu Duškovi a panu Zbroškovi, je to tak. Děkuju samozřejmě společnosti Kontaktel, ČSOB, Budějovickému Budvaru, Renaultu, České televizi, Českému Kromu a všem profesním partnerům. To, aby tento večer byl zakončen, právě udělám. A co dny českého filmu, které jsem měl já zmínit? Tak je zmíň. Já ale přesně nevím, jak to je. Takže všichni, kteří jste neviděli tyto nádherné filmy, začíná 14 dní českého filmu v kinech. Můžete jít na všechny filmy, které byly nominované či oceněné. A teď přijde ten kouzelný okamžik.
Jo! A teď... Teď už se všichni objímejte. Gestu lásky a radosti. Pojďte, pojďte na ně. Teď se zeptám jenom režiséra přenosu Petra Vaklera, jestli už je po přenosu. Ano, je to skutečně tak. Běží titulky.